Jo, dobrý. Tak vážení přátelé, já vás tady vítám v takovémhle pětním počtu na pětní akci. Jestli chcete, tak si tady posadíte, jsou tady nějaký židličky, lavičky, tohleto. To nějak připravili, kdo si co poberete, tam si sednete. Původně dnešní průvod tady měl být s Kateřinou Konečnou, takže déšť, počasí i okolnosti kolem povodní nám v tomto směru nepřáli, takže chceme vzdát aspoň v rámci této tiché pěty nejen za mír, ale i za klid v těch rodinách a v těch místech, kde prostě voda bere ten klidný život, tak chceme vzdát takovou tichou pětu všem a zároveň chceme říct velké díky integrovanému záchrannému systému a všem dobrovolníkům, dobrovolným hasičům. Mimochodem máme mezi sebou takové, kteří právě teď tady nemohou být, protože zasahují. A chceme prostě zdát díky všem, kteří prostě bojují dnes s vodou. Vážení přátelé, tohle je především mírová akce, já vás tady chci přivítat a chceme to vzít opravdu v takovém poklidu, tichu, aby jsme se tak tiše vzpomněli. Máme tady ještě pro zájemce potom petici proti přítomnosti amerických vojsk v Boleticích a určitě zazní i mírová píseň a já bych hrozně moc rád dneska předal slovo tady Evě Novotné, která tady přijela za nezákladnám. A teďka? Ty si najdeš noty. Která přijela, a nezáklad nám přijeli až z Prahy. Vážní přátelé, prosím o klid. No tak. Já bych prosil provokatéry, aby se uklidnili. Aby se provokatéři uklidnili, nenarušovali pokojné a mírové shromáždění. Děkujeme. Děkujeme. Takže předávám slovo Evě Novotné za nezákladné. Kdyby fungoval ve státě právní systém. Já jenom, abych... Seděli. Abych vysvětlila tu naší ceduli, kterou jsme tady před chvílí nesli. Když mi bylo 18, tak jsme vykřikovali všude, běž domů, Ivane. Běž domů, Ivane. A dneska teda tady těch Ivanů máme z jiných zemí tolik, že jsme museli udělat novou ceduli. Před pěti dny jsme si připomenuli jedno smutné výročí celosvětových dějin. Myslím tím tu řízenou demolici, kterou viděl celý svět v přímém přenosu. Potom se utrhli ze řetězu úžasní rozsévači demokracie, jak vidíme, po Americku a způsobili nezměrné škody svými zásahy po celém světě. A kdeže byli ti hlídací psi novináři? Oslepli, ohluchli, asi obojí. Psi poslouchají jednoho pána, ten je krmí a proto oni pracují. Po zrušení Varšavské smlouvy měl být zrušen i pakt NATO, jak říkal tehdejší prezident Havel. Místo zrušení nastal pravý opak. Rozšíření směrem na východ. Na nebezpečí jsme upozornili před úřadem vlády před 10 lety, a to nepřehlédnutelným transparentem, jehož text byl Ukrajina v NATO rovná se válka v Evropě. Je to 10 let a 13 dnů. Evropa od té doby pracuje na své zkáze. Viz působení její komise, vyhlašování sankcí, zakazování, přikazování, byť by to bylo sebepitomnější, přebírají s jásotem všechny vlády. Naštěstí tedy ne úplně všechny, jsou tu nějaké světlé výjimky. Ve vojenském újezdu Boletice, který je nedaleko, právě probíhá cvičení nazvané Vydatný zásah 2024. Vydatně to zasáhlo nejen Boletice. Cituji.
Od pondělí 2. září do pátku 20. září se na území České republiky uskuteční mezinárodní cvičení Ample Strike 24, které je už tradičně zaměřeno na sladění činností předsunutých leteckých návodčí s osádkami letounů a vrtulníků a veliteli pozemních jednotek v mnohonárodním prostředí. Do letošního Ample Strike se zapojí 500 vojáků, z toho 200 zahraničí, přičemž celé cvičení bude ve znamení několika premiér. Jednou z největších premiér letošního Ample Strike bude provedení takzvaného letištního manévru formou vyvedení roje letounů L-159 na civilní letiště Planá u Českých Budějovic a působení z něj během cvičení v rámci plnění taktických úkolů. Potom citace. Kdo nám tyto a podobné libůstky navrhl a odhlasoval, najdete v zápisech jednání Poslanecké sněmovny z roku 2022. Když tady občané České republiky nechtěli mít americký radar v roce 2007, bylo jedním z hesel: náš cíl je nebýt cíl. Tenkrát se utvořila Liga starostů proti radaru. Byli to starostové brdských obcí, jejichž představitelem byl trokavecký starosta Jan Neoral, kterého teda tímto zdravím nahoru. Dneska mají starostové svoji politickou stranu a výsledky jsou viditelné. Prosím ty občany, kteří trpí utkvělou představou, že nás NATO nebo Amerika ochrání a my můžeme beztrestně plivat a poštěkávat východním směrem, aby si laskavě vyhledali výsledky té jejich ochrany v jiných zemích. Prosím, odpovězte si na otázku, koho a kdy zachránili a komu pomohli, teda nepočítám zbrojaře. Za domácí úkol si můžete najít, která země je na tom lépe po té, co ji zachránili. A co pak asi pro nás užitečného dohodli hlavní hlavy NATO na svém nynějším jednání v Praze? Modří už vědí. Protože mi dochází místo na mailové zprávy, musím ty staré mazat, tedy rok 2011-2012, a zjišťuji přitom, že jsme se za ty roky příliš neposunuli. Práce politiků pro občany, kteří si je platí, to raději pomlčet. Všude sedí pořád nějaké žáby na prameni, a to důkladně zabetonované. A proto já budu volit toho, kdo má v programu nikoliv změnu barvy figurek, ale změnu šachovnice a změnu pravidel. Například podle návrhu Petra Blahinky. Takové změny bych se chtěla dožít. Při velikosti naší země je řešením být v pohodě se všemi okolními státy jako rovnoprávní a ne jako patolízalové hloupého militantního státu, který prohrává po světě všude, kde se dá. Děkuji vám. Jenom krátce upozorním, děkuji Evě Novotné Moskvě za tato slova. A jenom upozorním všichni, kdo máte trochu žízeň hlad, nebo byste si dokonce dali něco alkoholického, tak tady je svařák, čaj a kafe, takže se nebojte si něco nalejt, dokonce tady jsme připravili nějaké občerstvení, je tady ženský přinesli, takže si nebojte nabídnout, nechceme to tahat domů. A dnes teď už jenom zahrajeme jako dvě písničky a mohli bychom se potom rozejít tady, když tak můžeme popovídat v úzkém kruhu. A já vám děkuji, že jste mockrát děkuji, že jste přišli.
světu. Pryč s banderovským rodinem. Pryč s fašisty. A novodobými nácky. A tady. Bandera je salám duševní. Mezinárodně uznaný vrah. Bandera. Že popovídat, popít čaj, popít svařák. Eva chce ještě nějakou lidovku chceme zaspívat, ale já žádnou neumím. Kolegové taky. Nejsme zacvičení, takže to možná, že už jsem se vytáhli, ale zacvičení nejsme, takže to bych neriskoval. Ale jestli pustíš na závěr, už teď? Teď bude. Počkej, hit. Teď bude hit. Jo, jede. To není moc na vás. Ne. Oh,
hymna. To bychom si nikdy nedovolili. Co říkáte? Nemáte jít do